To je vždycky tak, to někde ten bevřet prostě musí prdnout, to se nedá nic dělat. A když budeš zpátky, jo, a ocitneš se v roce 51, kdy jako chodili ty kantoři těm dětem říkat, že musí podepsat ten souhlas s tím, aby popravili Hovárákovou, no tam se někde furt něco kazilo. Rozumíš, tam prostě ten písek, ty totality, ten do těch koleček, ta totalita, protože samozřejmě, když to skřípe, tak to je správný. Ne? Protože se to zastaví a oni to teprve tím svým volejčkem nebožou. A to ti tam naskakuje furt ty asociace, ty mate, víš, to je, a tohle to, když si uvědomíš, že tomu, co všechno tenhle ten kluk si mohl v té hlavě sešrotovat všechno. Už jenom to, že kam on vlez, tak stály ty tanky a takovýhle ty věci, to je, jo, to všechno prostě, ne, že se na to už zapomněl, že všechno už bylo učesaný, ale jemu se to furt připomínalo, že jo. A to jako tehdy vrcholily takový ty fóry, říká, hele, víš, co je to, víš, jaké je, no, to samozřejmě zná, jaký je vzorec do dočasnosti, že jo, jeden furt, že jo, do toho roku, do toho teda takzvaného pražského roda, on investoval veškerou svou víru a naději. On to do toho vložil. A ještě tady jedna věc, víš, ono je to, a to je vlastně, ta vina těch komunistů se tím znásobuje. Já to říkám těm dětem dost často, že se mě ptá, jako, proč to ty komunisti a proč ty koncentráky a proč tohle to. A proč ten třídní boj? A já jim vždycky říkám, třídní boj byl postavený na jednom faktu, který nevymyslel ani Stalin, ani Lenin, nikdo. Ale už to vlastně stanovil v lidské povaze, ne filozofii. Člověk, který se měl František z Assisi, který řekl, že závist je sestřička nenávisti. A když k tomu ještě připočteš ten strach a tu zbabělost a všechny tyhle ty atributy, že teda když někdo zadupe, tak je lepší teda se a sám sobě si říkal, přece a tady nebudu dělat nějakého hrdinu, to na nic, podívej se na ostatní, proč já mám zrovna dělat hrdinu. Ale je to tam. Jo, my prostě nám to nedá, aby jsme se na to chvíli na to řekli, tak už dost, jdeme proti, no jenže pak někoho postřelej, nebo zastřelej, nebo pověsej, nebo něco takového, tak co? To, když si vzpomeneš, jo, a já se přiznám, že mě to nenapadlo. Teprve, když jsem pak poslouchal rádio. Protože já jsem patřil mezi ty mukly, co měli ty červený vykřičníky, takže mě vždycky čas od času zvali STBáci a říkali, samozřejmě vždycky 21. Kam budete doma nebo kam pojedete, radši odjeďte, ať má, jo, a jestli někde vás uvidíme, víte to, a tohle sto, ono to bylo, taky to bylo, tohle jsem to někomu vykládal, jak to byla vlastně pak už legrační. Protože jsme měli furt stejný STBáky, že jo. Že oni už před Vánocema, jo, říkali, prosím vás, 16. ledna nikam nechoďte. A já to měl, takový jsem to měl blbý proto, protože jednak 15. to je z dneska, byly narozeniny Jitky, mý ženy, že jo. A 16. mě zatkli, jo. Loni to bylo 50 let, co mě zatkli. 60. Zítra to bude 61. Tak já jsem si říkal, jestli to není něco s tím, nemá společného. Pre Palacha, oni samozřejmě to bylo tam, to nevyslovil. Ten hlavní motiv samozřejmě bylo to šílené zklamání, že?
Protože ty kluci jako študáci viděli, jak se ty lidi probudili k tomu, jak najednou se chovali jinak a nikdo nebyl podělaný a lidi byli najednou sebe, k sobě ochotnější, že jo. No a teďkon tady ty sem vletěli a během půl roku už zase jich dvě třetiny těch lidí kolaborovalo, že jo, samozřejmě, že jo, protože se poslali, no. A to bylo pro tyhle ty děti tak strašný zklamání, teď ono zase, rozumíš, když to vemeš a tenhle ten se sice upálil, ale vemte si, kolik mladých lidí spáchalo v tyhle ty za posledních 10-15 let sebevraždu. A to není jenom, že nešťastná látka, oni nevědí kudy kam. Samozřejmě, zase je tam nějaký procento drogy a takovýhle ty věci. A vždycky je tam něco, a to je to zklamání z toho, že je ta takzvaná zklamaná očekávání. A to je, a teď kolik mu bylo, že jo, teď to nebyly žádný filozofický lumenové nositelé etických principů, nebo já nevím co všechno. Takže já si myslím, že samozřejmě ta vina je teda v první řadě na té obecné společnosti, proto to taky on nazval pochody. On to nebylo jenom takový, jako že udělá gesto. Jo? Že gesto jo, ale že to musí být smrtelný gesto, že jinak se ty lidi neproberou, protože viděl, jak to začíná. Jak, jo, já jsem taky jsem teda furt klel, kudy jsem chodil. Určitě se potřeba o něco opřít, protože to je... No právě se rozhodnout, to není šoupnutí, to není zkrat, že jo. Tohle to bylo cílevědomí, trvalo to určitou dobu. Kdyby si ho nevšim ten jeden jediný, který zrovna jako samozřejmě přitom měl úplně jiný starosti, jo. A teďkon... A můžeš si pod tím představit cokoliv, že on se díval jenom proto, že mluvil s manželkou, která mu nadávala, že něco zapomněl a on jí vlastně neposlouchal a bloumal. Bál se jí prásknout telefonem, protože to měl ještě horší. To samozřejmě ti naskakují všechny tyhle ty možnosti si, když se na to díváš očima současné doby a představíš se, jo, že teďko někdo z jiného důvodu se u toho muzea opálí, teda zapálí, tak se na něj všichni vyprdnou. To je ještě ta absurdita teda z druhé strany, že jo. Že dneska, kdyby se rozhodl, že se upálí tam, tak se tam nemusí vůbec dostat. Chápeš to, jo? No. Protože on zjistí, že přijede na to Wilsonovo nádraží, ale musí pryč pod chodem. Jo. A je na druhé straně té magistrály. A co s tím? Víš, co ta civilizace a co ten bolševik udělal s tím městem? Samozřejmě, teďkon bys to chtěl úplně obrátit, tak řekneš, no, vlastně, kdyby to ten bolševik udělal dřív, že zrušil ten Těšnov a tohle, tak ten kluk se tam nedostal. A zachránili mu ty bolševici život. Tehdy stál benzín 2,40 koruny a litr a jsme u toho, že jo, to on vlastně na tom měl pár drobných potřeboval, ten pal. No samozřejmě, ale je to, rozumíš tomu, já jsem už taky to slyšel, někde v rádiu, teďko on je to, protože to týká toho Palacha. Takhle někde v jižních Čechách, nebo kde to bylo, nějaký ten z rozhlasu někdo chodil a ptal se lidí, co jako jestli si spomenul, co to je na Palacha. A tam nějaký člověče dědek řekl větu, která byla strašná teda. Prosím vás, dejte mi s tím Palachem pokoj. Co pak to nevidíte v televizi? Furt se někdo zapaluje, vybuchuje. Co furt to opakujete? Řekneš benzín, tak někdo potřebuje 50 litrů, aby někam dojel a někomu stačí pár frťanů, aby se zabil. Že? No ono, ale zase tam je ještě jedna věc, která je vždycky trošku vlastně
ne zvláštní, ale já nevím, jak to řekl. Téměř bych skoro, mám na jazyku, že nezastupitelná, a to je, že furt to nějak jde, jakoby, a najednou se stane tohle z toho, a ty lidi se chytili za frňák. Skutečně se chytili za frňák. To je pravda. Tohle z toho on splnil. On způsobil strašný rozruch. No jenže ty lidi pak zase zvali, že? Kdyby to teď Palach udělal, takže by si ho nikdo nevšiml. Protože to je výpověď o tom stavu té společnosti. Hmm.